Hned takhle na začátku se musím omluvit, že se opět bude jednat o video, ve kterém budu řešit Taryho. Vím, že je toho plný internet, vím, že to vidíte všude, jsou to plný trendy, jsou to plný nějaký webovky, je to plný Instagram, je to plný Twitter, je to všude. Mě samotného to taky otravuje, ale já potom, co jsem viděl některé videa dneska od mých kolegů, youtuberů, od jiných influencerů a potom, co jsem viděl, co se celý jako okolo toho děje, tak já opět mám vzadu v hlavě kladivo, který mi takhle tluče do toho mozku a říká, kurňa, vyjádří se, vyjádří se k tomu, řekně k tomu něco, protože mě to prostě nedá a musím to udělat. Je to poslední video, který točím, mě úplně třeští hlava už dneska z toho a fakt mě to jako nebaví. Věřte mi, že mě to nebaví. Stokrát radši bych vydával tady nějaký GTAčko, kde jsem žralok a nevím co a prostě je to sranda a každý si u toho sedne takhle, nebo ten, kdo na to kouká, neřeší, neřeší nějaký blbosti, neřeší nějaký kraviny, respektive v tomhle případě to není kravina, a dneska bych se chtěl bavit o více věcech, nejenom o tarim, nejenom o tom, jak to vlastně teda celý je, nebo jak to bylo, jak to vnímám já, protože si myslím, že dost lidí to chápe špatně, ale taky o tom, že se mi nelíbí, jak na to najednou reagují všichni na najednou teď, když je tady strašně, snad, strašně, snadný cíl. Takže první věc, co musím zmínit, je ta, že tady ten svůj vtípek řek 10, 8, 10, 12 letému dítěti, stejně tak, jako jsou jeho všichni subscribeři a všichni sledující a diváci, protože prostě logicky nemůžou být starší. Takže prostě takovýhle děti a lidi nechápou sarkazmus. To si laskavě, prosím, to je první věc, co si laskavě všichni, kdo se ho zastáváte, že to byl vtip, Agrelus, já nevím, Herdy, Janem kluci, že vy to chápete, je super, je to jako dobrý, já to taky pochopím, můj střelač Matěj to taky pochopí, Jirka Král, který tady byl předtím na je to taky všichni to jako chápeme, OK, je to jako sranda, dobrý, ha, ha, ha. nepovedená sranda, nepovedený vtípek, dobře, ale ty děti to takhle nechápou, ty děti nevidí, že to je vtípek a neuvědomí si, že to je vtípek a ruku na srdce, když v nějaké škole probíhá nějaká šikana, myslíte si, že ty lidi ty děti to opravdu dělají z nějakého zlýho jako popudu, ne. Oni to taky vnímají jako srandu, pro ně je ta šikana zábava. Prostě myslím si, že to, že někdo řekne, hej, to byla jenom sranda, za prvý, to není žádná omluva, to, že někdo řekne, že je byla jenom sranda, bych já tady teď si mu stříhači dal prostě lepáka ze zadu a pak to byla jenom sranda, tak myslíte, že to je omluva? To je podle vás omluva, podle mě teda tohle omluva rozhodně není. A to, že potom vysvětlí, že ten merch je extrémně drahý, protože a protože to vykupou OK, potom je úplný nic, to mi je úplně jedno, ať si tady prodá klidně tričko za 5000, jestli si to někdo koupí, gratuluju, dobrý biznisový plán, dobře to funguje a nemám proti tomu nic, ať si prodá klidně dvě hodiny starým zapadet. to je úplně jedno, je mi úplně jedno. Ať vydělává kolik chce, to já neřeším. Pokud ty lidi to kupujou, pokud ty lidi jsou ochotní za to zaplatit, tak proti tomu já nemám nic. A si klidně prodá figurku, která se po cestě rozpadne, a si klidně prodá za desítku, je mi to jedno. Co mě vadí, je to, že to není žádná omluva. To, že on toho kluka se tře, <coughs> pak řekne, to byla jenom sranda. No, víš, máme to takhle a takhle. Jako, to, že to pochopíme my, dospělí lidi, je samozřejmě super. A ano, z našeho pohledu, pokud by tam podle mě stáli dospělí lidi nebo tak, tak to je jako OK. Tak si řeknu, jo, blbý forek, ty nepoved se, je fakt jako trapný, ale ty děti to prostě takhle nechápu. A to je ten problém. To, že to pochopíme my, je jedna věc, ale ty děti to takhle nepochopí. A proto si myslím, že to je špatně. Proto je to špatně. Další věc je ta, že to je to sranda, to řekl jenom proto, že věděl, že přestřelil, že to řek jako odporně, puste si to ještě jednou. Ten tón, jak jim to řekne, já nechci si tady hrát na nějakou holčičku, ale ten tón, jak jim to řekne, takový to, já nemám, to není drahý, to jen ty máš málo peněz a řekne to úplně jako tímhletím stylem, takovým tím jako, ponižujícím, hnusným, úplně jako, že se mi to fakt hnusí, ta hláška, je úplně jedno, že už potom většina lidí nereagovala na to, co se dělo potom, že jako, ty jsi fakt úplný idiot, nechutnej. A pak řekl, hej, sranda, to byla jenom sranda, to je v pohodě. A tak všichni, jo, jasně, tak ona to byla jenom sranda, tak to je v po, To je v pořádku. Jestli podle vás takhle má fungovat svět a jestli podle vás tohle je omluva, tak mi to přijde teda jako špatný. A jak říkám, podle mě to, že že potom řekl něco, jako že to byla Sanada absolutně neumluvá to, co řekl předtím. Další věc je ta, co někdo na co někdo narážil, že komu někdy takováhle hláška neujela. Já si myslím, že od roku 2012 jsem byl třeba na 100 akcích, 50 až 100 akcích a v životě nikdy, nikdy jsem neviděl nikoho, nejenom mě, nikoho. Ano, ujede vám nějaká blbost, ujede. Kolikrát za mnou přišel chlapeček, ona to byla holčička, nebo přišel za mnou holčička, byl to chlapeček a já jsem řekl, kámo, a ona, já jsem holka. Dobrý, tohle to se stane. OK, stanou se různé věci. Může se stát, že záma přijde otravný fanoušek, všichni to známe, prostě který furt po vás něco chce, furt si se chce povídat a vy jste unavený, jste prostě vyčerpaný. Co si budeme povídat? Ty akce jsou prostě fakt náročné, když se to nezdá. A prostě nemáte náladu, jste rádi, že jste rádi, chcete si odpočinout a nemáte prostě náladu si povídat. Byť ten člověk by v normální jako okolnostech mohl být třeba normální nebo tak, chápu to. Chápu, že pak člověk třeba může říct něco, jako že, hele, kámo, sorry, já bych si chtěl odpočinout nebo něco, že může říct něco, co třeba toho člověka může zamrzet. Ale myslím si, že když už to ten člověk streamuje, tak by měl být dost inteligentní a dost opatrný opatrnej na to, aby něco takového extrémního prostě z té pusy nevypustil. Právě proto, že to ještě sleduje nejenom těch 50-100 lidí okolo, 100 dětí okolo, ale že to ještě uvidí dalších 50-100 tisíc dětí, který si to pravděpodobně přepošlou a tak a prostě nelíbí se mi to. Je to nemyslím si, že to je jako omluvitelné. Další věc, co každý hájí, že to není zase až taková jako extrémní věc, s tím já možná dokonce souhlasím. Že OK, že jako není to to nejhorší, co tady udělal, ale to je prostě jako to, jako ta, to pořekadlo, jako že tak dlouho se chodí se džmánem provodu, až se ucho utrne a to je to stejný. To prostě ano, to je prostě jedno s druhým, to je furt něco, tady táhle dvě tady tahle tohle, tady tamto. Je to prostě ta poslední kapka, kdy už si řeknete, ty krása, už nemůžu, už to musím prostě udělat, jo? takže to je prostě součet všech možných věcí a tohle to je poslední kapka vrchol ledovce, kdy vy už si, nebo kdy někdo už si řekne tak a dost, tohle už je fakt jako přes čáru a ano, kdyby se stala jenom tady ta jedna věc, tak si fakt myslím, že to za stolik lidí neřeší, ale je to, řeší to tolik lidí právě proto, že to není jediná věc, že to je furt, to je prostě tady udělá přestřel před třeba měsícem a člověk by se řekl, Frajer, teďkon, jestli chceš z toho vybruslit, je to úplně jednoduchý. Tady je 265 a kdybych chtěl, tak během dvou videí je z toho venku. Natočí video z dovolený, kde nebude říkat, a já jsem hyperaktivní dítě a nikdy nechci být dospělý, kde řekne, jsem fakt debil, měl jsem věc prostě pomalu, neměl jsem to uploadovat, prostě tohle jsem přestřelil, omlouvám se všem, chápu, že mi rušíte odběry a budu si na to teď dát pozor, budu se snažit, aby ta moje tvorba zase byla lepší jako dřív, doufám, že mi ještě dáte šanci, děkuji. Kdyby řekl tohle minutový video, nenaházel do něj 100 000 reklam, tak si myslím, že jenom tím letím videem by si napravil reputaci, pak by stačilo přesně jako říkal Fety, pak by stačilo vydat jenom video, kde třikrát odskáče nějaký parkour a přesně jako to říkal Fety. A lidi by si řekli, ej, to je teď starý tady, jako zdáme. Ale ani tohle tady prostě neudělá, on už je tak prostě podle mě posedlej, nevím čím, penězma, číslama, nebo nějak sebestředný, jako že si neuvědomuje to, že vlastně dělá něco špatného a nekouká vlevo vpravo a jde jenom rovně, tak si myslím, že on ho to ani vlastně nenapadne. On prostě podle mě i teď je prostě přesvědčený o tom, že neudělal nic, že neudělal za celou dobu nic. A myslím si, že o tom svědčí veškerý právě to chování. A jak říkám, tohle je prostě jenom vrchol ledovce. Takže ne, nemyslím si, že to je taková kravina, myslím si, že to prostě jedno s druhým souvisí. A myslím si, že ani tady ta poslední věc, že to nejde brát tak na lehkou míru, jak možná někteří říkají. A ještě je tady jedna věc, kterou bych chtěl zmínit tady v tom hodně improvizovaném videu, protože jsem tady jenom zapnul takhle rychle světla, stoupnul jsem si, kidnul jsem sem takhle nějak mikrofon, jenom tak jako, že jsem se s tím moc nedělal, protože mám takový rage na to, že najednou najednou jsou všichni hrdinové, najednou všichni vydávají videa na Taryho, najednou každý domů, že když už ten Tary leží na zemi, tak si přijdou takhle kopnout prostě do něj a, jo, a jako si přiživit, ne přiživit, ale přiřát si tu polívčičku. Já vlastně jsem rád za to, že se ty lidi vozejvají. Jsem rád, že se vozejvají další a další lidi, kteří jako souhlasí s tím, že není na YouTubingu a že je, jako dělá něco špatného. To je vlastně dobře. Na druhou stranu se ptám, kde jste byli, když tady dělal to všechno předtím, když je o 250, dokud jsem se neozval já, dokud jsem se, dokud se neozval vládě, dokud se neozval Duklok, nebo nevím kdo ještě, těchto těch pár lidí, tak všichni mlčeli. Všichni takhle mlčeli a kdyby jim tady napsal, a jdou s ním skákat parkour, tak jdou a kdyby tohle a lezli tady mu do zadku a tohle a tady byl všude zvaný a tohle a tamto, Všichni prostě mlčeli. Každý mu teď najednou se tady nelíbí už dlouhodobě. Každý teďkon vydá videa, jak tady dělal tohle a tady dělá tamto a tady tohle a tamhle. To je to strašně jednoduchý teďkon. Teďkon je to strašně jednoduchý. Teďkon mi to přijde, že je to reálně takže se spousta lidí chce prostě přiživit. Já chápu, je to naše práce, každý chceme views, já tomu rozumím na jednu stranu, nechci to vůbec jako podát, takže to je jako extrémně špatně. Já se jenom ptám, proč jste, proč jste ne, proč, jste nepromluvili už dřív, proč vám najednou až teď jako by vadí, že tady jde na YouTube. Ring? Proč najednou teď prostě někdo říká, konečně se mi na tom YouTube ringu bude rychat líp a to se mi půjde na YouTube ring líp a takhle. Proč jste šli na ten YouTube ring? Najednou vám to vadí, předtím vám to nikdo, nikomu nevadilo, předtím nikdo nic neřekl a najednou s tím všichni souhlasíte, ale všichni mlčeli. Mlčeli, prostě nikdo neřek nic, a já chápu, že třeba přesně House, House to prostě tyhle ty věci prostě má na salámu a neřeší to, že tady jde na YouTube, prostě si ho nebude všímat nebo něco a stejně tak, ale House teďko nevydá video, House taky nevydal video teďko a souhlasím s tebou, Pedro, a ne, neudělal video a tady jo, seš fakt prostě hajzl a tohle, protože prostě to má na salámu, ale to, že se někdo mlčí, nevozve, jakože jde tady na YouTube, jde s ním a pohoda a pak najednou, Najednou, jo, je to dobře, že tady nejde na YouTube, super Lukáš, je to fakt dobrý YouTube, bring super gesto. Jo, je to dobrý gesto, já s tím souhlasím, nemám s tím problém, jenom mi prostě přijde, že ty lidi se vozejvají, až když jako ví, že ta bitva je vyhraná, jo? Neříkám, není to žádná bitva, já nikomu ani tady mu nepřijdu nic špatného. Já si prostě pořád myslím, že lidi by měli dostat druhou šanci a i tady by možná měl dostat druhou šanci. Myslím si, že by měl se jako, a reálně si myslím, že by se prostě měl zamyslet a Možná si trochu šahnout do svědomí. Já vůbec tady nemám náladu točit na tadyho videa, ani mi to nebaví a nechci to dělat. Ale myslím si, že by se prostě tady mělo trošku uvědomit a myslím si, že by se měli uvědomit všichni lidi, kteří ho sledujou. A to myslím smrtelně vážně. A zamyslet se nad tím, jestli opravdu tady toho člověka chcete sledovat. Další věc je ta, že asi tady ty videa točit, že to na jednu stranu je jako fajn v tom, že spousta lidí si něco uvědomí, na druhou stranu to tady mu hodní čísla, takže to je takový boj s větrnýma mlínama, jo, dobrý, tady mu ubylo 85 tisíc fanoušků, to je jako hodně, to je jako hustý, ale na druhou stranu stejně má pořád půl milionu zlínutí denně, takže jako co se týče jeho financí, tak možná mu to snad i pomáhá, takže si myslím, že on zas právě proto, jaký minimálně působí teď na sociálních sítích, že mu to zase tolik nevadí. Že si řekne, no, ale tak jo, 50 tisíc fanoušků bylo, ale mám tady o kilo měsíčně navíc, tak jsem jako v pohodě. Nevím, jestli to tak je, nebudu to hodnotit, ale myslím si, že jestli se vám něco nelíbí, tak to říkejte a neříkejte to až když, když už to prostě je hotovo, když už je jako vystaráno. Jako, ne, pokud vám něco vadí, tak to prostě řekněte, to je super, je to dobrý, líbí se mi to, je to fajn, ale proč to říkáte až teď? Já to nechápu prostě, no. Jakože... Nic, já to nebudu okecávat. Sorry, že opět držím tady ho. Fakt říkám, že už to bude na dlouhou dobu, dost pravděpodobně poslední video, pokud mi zase něco neverejduje, minimálně teď to tak cítím. Pro dnešek to bude všechno, pokud se vám tohle video líbilo, nebo pokud souhlasíte nebo nesouhlasíte s mým názorem. Určitě případně můžete dát like nebo dislike, nebo napsat do komentářů nějaký svůj názor na tuhle věc a na všechno okolo. A oh, tak. A v sobotu vyjde GTAčko, Žádnej tady GTAčko. Tak, mějte se fajn, díky moc. Jo, a v neděli Minecraft tady se stříá právě. Díky moc a vidíme se u nějakého dalšího videa. Bez tadyho, prosím, děkuju. Čau.